Ministr vnitra Jan Hamáček navštívil Českou poštu v Malešicích, která slouží jako sběrný dopravní uzel. Společně se zástupci České pošty si prohlédl budovu, ve které se průběžně modernizuje vybavení tak, aby pošta mohla zvýšit svoji kapacitu zpracování zásilek. Ministr se také dozvěděl, jaký je akční plán pro letošní Vánoce. Jsem rád, že jsem viděl přímo v akci pracovníky pošty. Viděl jsem, jak postupně se pošta snaží modernizovat svoje provozy. Pochopil jsem, že to má samozřejmě celou řadu problémů. Tady za námi je automatický třídící stroj, takže v případě, že ty balíky jsou řádně označeny, tak ten podíl lidské práce je menší. Nicméně, pokud je tam jakákoliv chyba, tak ten balík musí na ruční třídírnu a to je samozřejmě velmi náročné na zaměstnance. Česká pošta není úplně v ideální kondici, to víme všichni. Já jsem s panem generálním ředitelem několikrát mluvil o tom, jak situaci zlepšit. Klíčová je role státu. Stát, pokud si objednává od pošty nějakou službu, tak musí být připraven za ní zaplatit. Takže je tam samozřejmě role poslanecké sněmovny, protože některé věci budou vyžadovat změnu zákona. Ale současně pan ředitel dostal i úkoly podívat se po rezervách v rámci České pošty. Už teď se Česká pošta chystá na Vánoce. Pan ředitel mě informoval o opatření, které už připravuje, to znamená posilování, hledání brigádníků, speciální motivační příplatky pro zaměstnance. Prostě pošta musí být připravena ten vánoční nápor zvládnout. Se týká tady přes den, to znamená, ten provoz je tady výrazně menší, v noci to tady vypadá úplně jinak, tady se nedá pomalu ani chodit, ani projít, protože tady je obrovský provoz, takže teď se nacházíme v místě, kde za den projde třeba řádově 75 až 100 tisíc balíků denně. V tom vánočním provozu to navýší se až na 200-250 tisíc balíků denně. Takže ten nárůst je opravdu více než dvojnásobný. Ministr vnitra navštívil také pobočku České pošty v Moravské ulici, kde funguje nový moderní způsob vyzvedávání balíku. Zde se také setkal se zástupci odborových organizací.